Miluju tekutá mýdla od Eurony. A proč? Protože jsou hustá, krémová, 4x koncentrovaná a vydrží děsně dlouho. Vy, kdo máte malé děti, tak doporučuju, abyste si kolem tady té pumpičky omotali takovou tlustou gumičku, abyste zamezili dětem, aby vám hodně nepumpovali, protože ono to jedno zmáčknutí tak dá poměrně dost, ale vám stačí opravdu jenom malý hrášek na prst a úplně bohatě to stačí na umytí rukou. Ale to využití, jak jsem říkala, je i jiné. Můžete používat to tekuté mýdlo na sprchování, nebo pokud si holíte nohy, intimní partie, tak ta pokožka pak není podrážděná. Já když si sama doma barvím vlasy, tak si natírám tu linii kolem těch vlasů, abych pak neměla špinavou pokožku. Můžete to použít také jako neviditelné rukavice, když jdete pracovat na zahradu. Tekuté mýdlo má přírodní složení, hypoalergenní parfemaci a obsahuje aloe vera. Jak jsem říkala, to dávkování je mini pidi, takže opravdu stačí, když jenom takhle malinko si dáte na prst a vidíte, že ta textura, ta konzistence je taková prostě krémová. S tekutým mýdlem a dyšem na nádobí vám také přijde takováto pumpička. Spoustu lidí pumpičku vezme a rovnou ji zašroubujou, jenomže potom jim nefunguje. Ona totiž je vlastně uzamčená a než ji budete dávat do toho dyše nebo do toho mýdla, tak jednoduše takhle otočíte, ono vám v tom lupne, aby se zprovoznila ta pumpička. Potom ji vlastně zasadíte do mýdla, nasmírujete si tadyhle tu hubičku, kam potřebujete a potom jenom otočíte uzávěrem a uzavřete.